V Litoměřickém multifunkčním prostoru Okamžik se uskutečnil workshop s názvem Plstění za sucha, drobné dekorace a šperky. Jedná se o praktiku, kdy speciální jehlou zachycujete vlákna ovčího rouna a zatahujete je dovnitř. Dají se tak vytvořit půvabné šperky nebo například roztomilé postavičky. Ženy se plstění v prostorách Okamžiku věnovaly zhruba 2 hodiny. Zhruba za ty 2 hodiny se vyrobí zhruba asi 2 páry náušnic. A kdyby chtěl nějakou figurku, třeba postavičku, tak si myslím, že si vyrobí tak 2 až 3 nějaké postavičky, tak ve velikosti tak 10 cm zhruba. Workshop mohl navštívit kdokoliv, ale nejvíce měly zájem právě ženy. Těch se sešlo okolo 10 a hotový výrobek si měli možnost odnést domů jako dárek. Nejčastěji ženy tvořily náhrdelníky a brože. Nedoporučovala bych to asi třeba dětem pod 10 let, protože se vlastně pracuje s ostrýma jehlama hodně, takže to ale nad 10 let si myslím, já už jsem to dělala i s dětma, takže si myslím, že by to zvládli určitě. Na další akci do multifunkčního prostoru Okamžik máte možnost zajít 8.2. tohoto roku. Kdy proběhne vernisáž k výstavě, tady se to nemůže stát. Jedná se o výstavu úspěšných prací výtvarné soutěže, pořádané památníkem Terezín.